Jo. To je do mě jak jsem měl ten spršek, jak jsem se do prdele, jo, tenkrát. No máme, jako já jsem jen tak kuznul. Jen tak to bylo jenom do pusty, ve. Říkal, jako, to je tvoje verze. No, tak ti to může říct. Ty máma něco skrýváš. Jak chci vědět? No fakt, třeba všechno skrývám. Já to všechno řeknu. Jak chci vědět? Seru na vás. Jak chci vědět, z kolika jsem to spal s někým poprvé? Já to mě, protože koukáš na mě. Já nevím, že se chci koukat na něj. A se nejkoukni, ne? Hele, dětku nenatáčíte, že ne? Ne, vůbec. A pojď tady direktor proužil. A nedám se nám. Neznám spolužáci. Všichni stiká. Já jsem s vám, nejsi s dětkem. Dáš to na spolužáky, nebo to? S dětkem 6 letech. Ty vole, ho šukáš 7, ty vole. Jo, to nebyl první. Kurva, do piče, vole. Ne, do prdele, do prdele. No tak samozřejmě, víš. Jak jinak? To tak říká do piče. Já jako, jak má i píču, ale. Jak je starý hermafrodit. Hele, musíme asi jít. Já myslím, že táhnou na pisky. Myslím, že je čas. Hele. Ale až na vrcholu. Až budeš na vrcholu. Dětku, a co by prej ty plastiku udělali blbě, ty máš dali ty pisky na kříž. To je taky takový